10krát rychleji než normálně. A přestaň. Hele, co dělá kravička? Na 3 písmena. Čau. Čau. Řeknu ti, magnetické vlny, buňky, vlastně ani nevím, co to všechno znamená. Víš, co jsem slyšela? Že ty vlny zmenšují silikonové molekuly. Rychle to vypni! Vždyť to nefunguje! Máš to obráceně! Co mám dělat? Já nevím! To teda bylo děsivý. Znám něco horšího. Já strávila víkend. Už je to tak! Ty děvko!